Tak ještě jednou zdravím, já se strašně omlouvám, mě dneska nějak lítají ty FPSka, vůbec nevím proč. Zatím jsem teda na to nepřišel, že jsem teda musel trošku snížit kvalitu, tak uvidíme, jak hodně se budeme sekat. Tak ještě jednou zdravím, já se strašně omlouvám, mě dneska nějak lítají ty FPSka, vůbec nevím proč. Jak budeme lítat ve hře, no. Takže vidíme. You lot could help if needed, couldn't you? Us? What do you mean? You and your master, or your father, whoever taught you. They... What is it, lad? My father was the master blacksmith. He was killed in Skalitz. Ah, I'm sorry. Tak, I didn't koukneme na know. to. Už to vypadá líp, co? Docela. No, tak jo, no. Tak jdem válčit. Thank you. So am I. Ještě jednou se My omlouvám. papa died not long ago. Of course, it was old age got him. That's not the same, but I know a little how you feel. No, tak co bude? Jestli otevře vrátka nebo ačka, ať jo, otevřu. Tak, prosím, šéfe. The Rate fiefdom is pretty big. Naturally, it starts here by the town and continues along the Sasau River all the way to Kohelnitz. Then there's Gallows Hill, lots of farmhouses scattered around. Neuhof, Merhoyed. Master Smills in charge of Sir Hanush's stables. He's by far his best vassal. It's all a bit complicated for a newcomer, I suppose. This lord here, that lord there, this exemption here, that right there. Exemptions from exemptions, rights to half of something, so on. It'd take you a year to make head or tail of it. This tower was only half the size when I was a young lad. Sir Hanush had it extended and made into an armory. Jinak, jelikož jsem vlastně trošku jakoby zrychlil to, tady v téhle věži máte zbrojnici, jo, kde si vyzvednete jakoby věci na zbraně. Věci na zbraně, co kecám. Vyzvednete si zbroj, sorry, ty vole, jsem dneska nějaký divnej. Ale pohni to trošku, fakt je to pomalý, kámo. Tohle musíte prostě projít, s tím nic neuděláte. Jako reálně, k čemu jsou tady tyhle koule, ty vole? To jsou závaží, jo? Good. Where's Moimir anyway? Isn't he supposed to be here with A you? kde je vlastně můj mír? No, zatím se neukázal. Tak on se neukázal, jo? A kde pak by se asi tak mohl nacházet? No to já nevím. Tak to nevíš. Tak já ti to něco povím. Až se dechtáři donese, že můj mír fláká službu, bude mít pěkný průser. A to by spočítám, jak jeho kamarád nechtěl, že ne? Ne, to ne. Takže bude určitě lepší, když to vyřešíš. To asi jo. Takže kde je? Krčně, měl žízeň, tak to je zmetek. Asi jede pro toho flákače. Hej, zmetku. Co tu děláš? Co děláš, kurva? Jo, ty vole, co tady předvádíš? Mazej, zvedni se. No, proto. Vystřel. Ti říkám, kam jdeš? Tam se posadit se Slavíkem, jo, ty vole. Tak jo, no. Co pak? Dáme rundu?
fool got me all worked up. Me as well, the lazy bastard. My words exactly. And just when we need every pair of eyes. You never know when the cumans might creep up on us. But that's enough about that. Let's not let it spoil our day. Jo, Listen, přesně. since we're sitting here anyway, how about a little game? Jasně. Takže, We'll see whose side Lady Luck is on. to tam vidím. Co tam vidím? Hele. Krásných 250. Hej, on má speciální kosku. Dobrý, už jsem se lék, ty vole. We'll see. 100 tam vidím? Jo. Jsem se lék, ty vole. Vidím tam další 100. Ty jsi šťastný. Hraj dál, to je zmetek. Tak, co pak tam vidíme? Hele. 4 kila, co? Hej, co je? Já jsem, ty vole. Co jsem to provedl? Cože? Nic. Yes! Uf. Já tady vidím jaká 50. Tak, Fko, sorry. Ale 100, 5 kilčo, no pěkně. Smula nic, ty vole, mi neříkej. Co tady vidím? 50. Stovka, já tam vidím. Jo, co to je? Dobře já. Ale vidím tady 300. A to mi stačí. Ty vole, v jednom kole jsem ho sejmul. Úkol nesplněn? Jo. Jo, ty vole, teď to bude průser. Except, of course, during fairs and big festivals. Then we don't close at all. I see. Should I go and ring the bell? If you wouldn't mind, the bell is hanging outside the rat house. Ring 3 times, then go to the Trader's Tavern by the market square and make sure the innkeeper closes up. I'll do that. Before I forget, it's forbidden to walk in Rattay at night without a torch. Here, take this one. Skvělý. Takže vezmeme si. Víte co, já hlavně na sobě vůbec nemám štít, nechápu proč. Tohle... Tak, jdem. Ne. Tak, musíme zazvonit a pak zajít do hospody. A v hospodě
na nás čeká zase ten mladý floutek, s kterým se akorát zhádáme a bude se s náma chtít bitkařit, ty vole. A naštěstí tam přijde Hanuš, oba dva nás seřve. No a díky tomu, vole, druhý den budeme muset s ním jít, vole, na lov. A to úplně nenávidím, protože ty vole, jako tam budeme muset střílet zajíce. A vole, hrozně blbě se střílí, no hrozný ty vole. Tak, kde je ten zvon? Tady. Tak. Ještě 3krát říkal. Prdele, ty vole, Jindro, neposloucháš. Tak, zavřít hospodu. I'm not surprised. Tak. Načítání. Jaj. And the canon of St. Wenceslas in Olomouc was so drunk. He dragged the pig to the market square, saddled it up, and rode it out of the town gate. No, we can see that this wasn't going to end well. So, Sir Peter and I rode off to look for the good canon on his pig. Did you find him? We tracked the filthy beast down to a sty beyond Cronau. I mean, the beast with a tonsure on its head. We never found the real pig, but the Reverend was sound asleep in the pigsty. Birds of a feather stick together. It seems the same goes for pigs and prelates. I toast, gentlemen, to pigs and prelates. God save their bacon. Sir Hans, forgive my intrusion, but I need... Oh, but what? You want to join us? Want to buy us around? I'm afraid we don't drink with peasants. You're not in your village now, boy. No, sir. Curfew's been rung. The alehouse is closing. Nothing closes while I'm sitting here. If that's all, you're dismissed. Are you out of your mind, lad? You can't cross his lordship. He's got a temper like a bear with gut ache. If I was you, I'd get lost before he shows it. The bailiff instructed me to close the tavern at the proper hour. He doesn't want anyone disturbing the peace after curfew. The bailiff? The bailiff can kiss my arse. I trust you haven't forgotten who's the rightful lord of Rattay. No, it's Sir Hannes. Oh, is he here? What, is he hiding under the table, maybe? No! Then what he wants isn't worth a fart in a bathhouse. And besides, he's only in charge till I grow up. Which clearly hasn't happened yet. Enough! You can't talk to me like that. I'm a nobleman. Come now, sirs. You're not going to fight here, are you? We most definitely are. This yokel needs to be taught his place. Tak. Ty vole, počkej, já nevím, jako my se budeme fakt chvilku bitkovat. Ne, on hned přijde. Kámo, neblázni, dostaneš do držky. Potřebuji se nadechnout. Give that bastard something to remember you by. Teach that insolent pup a lesson. What's the matter? That'll teach you how to talk to your betters. No, tak a teď dostaneme do držky od Hanuše, vole, skvělý. Ej, ale sejmuli bychom ho úplně v klidu, jako... Co se to tady krucifix děje? Hell? Answer me, damn you! This peasant insulted me. I had to teach him a lesson. By rolling around in the mud like a hog? That's a fine example of noble conduct. Sir Hannes, the bailiff ordered me to Silence!
Ty mač. You shut your mouth and thank your lucky stars that you are Radzig's ward. Have you gone out of your mind? Raising your hand to a nobleman? And you, Hans, how many times have I told you that drinking with your subjects might be good for their morale, but it's bad for your honor? You spend all your days drinking and chasing wenches, which wouldn't matter if you paid any attention at all to your duties. And now we see what that leads to. Jasně, dej mu pořádně za uši, ty vole. Vůbec se s ním neser. Some landowners have asked me to settle a dispute. It'll be an excellent lesson for you. I had planned to go hunting, but if you think Jo, on listening chtěl to na the lov, poet's ty rights of a bunch vole. of old fools will benefit me, so be it. Ooh, hunting. Well then, Jasně. your grace, I'll tell you what. You can go hunting. Počkej, jak pojedeš? Really? Oh, naturally. Who am I to deprive the young Lord Capon of his sport? And Ne, Henry here is your ty page. vole. Him? Absolutely not. You'll do as I've commanded. It's time you learned how to lead people, and not just in drinking and brawling. Now get out of my sight. Sir, I have responsibilities of the bailiff. Not I can't- anymore. Your responsibilities now are the Lord Capon. It's time you learned how to behave in the presence of nobility. Let's go. Tell the kitchen I'm hungry. It's been a long journey. No jo, ty vole, u tebe se nedivím, že ti vyhládlo, vole. No Jindřichu, to se zase posral, ty vole. On se doma bitkuje, ty vole, s mladým ptáčkem, no to mě poser, ty vole. Jo, bože, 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 co z toho se předvěd. Tak, hele, já mám takový pocit. Sadí se ptáčkem za svítání na Horním hradě. No, my musíme se jít teda vyspat. Díl sičko nechci, takže jedeme se vyspat. Musíme stávat, já nevím, ty vole, za svítání, vole, pro toho blbečka, co může být za svítání. 6, 7, plus minus. Tak nějak. Takže sedí se ptáčkem za svítání na Horním hradě, jo, chápu. A já se chci vyspat. Čau, mlynář, okej. Počkej, abych nešel, vole, spát. Úplně jako špindíra. Tak. Ahoj Teresko, jsem doma. Jo, ty to nejseš, no nevadí, já se najím. Hodí, dokud nepotřebuji jíst, dobře. Tak. Spát. Tak, budeme spát do 5. Nebo takhle. Odpočatost budeme mít 100% už tady, takže jedem. A já odpočatej jsem koukal. Zajímavý. Ale v reálu moc ne, tyjo. Takže, první co děláme, se najíme. To já doufám, že něco uvařila. No, zachčije. Ne, jsem zmáčkal, sorry, máčkal jsem blbý tlačítko. Tak, Jindřichu, stavej. Pomalinku, ať neprobudíme Teresku. Najíme se. Tak. Teresko, spinkej, v klidu. Jo, promiň, Hafanku, já jsem tě taky probudil v ožichu. Ticho boj, ty vole. Tak. Já si myslím, že my než tam totiž dojdeme, tak už bude světlo, takže to už bude tak akorát, ne? Akorát reálně, ty vole, tohle ten quest já úplně nesnáším, protože ty vole, lovení těch zajíců, to je fakt něco šílenýho, vole. To je prostě úplně za trest. Fakt, že už je světlo, že je světlo? Světlo.
Čau, Václavé. Jo, dobrý, je světlo. Tak. Kde je ten blbeček? To už to vážně čeká, frajer, no dobře no. Tak jsem tady, ptáčku. Here I am. I'm overjoyed. Have you got a horse? Ne, nemám No, koně, sir. kde bych vzal koně, asi ne, Where would ty someone vole. like me get a horse? Good point. Unless it was a Ty vole, hele kámo, dneska se mi to seká, vůbec nevím proč, tyjo, sorry. Sotva já točit budu, teďkom prostě v zimě se mi moc, abych řekl pravdu, nechce chodit ven. Nemůžeš mi půjčit koně? But sir, isn't there a horse I Chodit could buy? ven, ale určitě jsem na to nezanevřel. Chtěl bych právě začít ještě natáčet jakoby nějaký ty rozborky, sborky. Počítám, že začnu příští týden, hele. Jinak za to sekání se omlouvám, ale dneska mi to nějak blbne, já nechápu proč. Já jsem to zkoušel vypínat, zapínat. Hele, Averyho jsem sledoval. Teď teda bych řekl pravdu, přiznám se úplně otevřeně, poslední rok jsem na to trošku jakoby ne, že zanevřel, ale měl jsem bohužel prostě jiný záležitosti. Hele, vloga jsem nějaký ty jeho videa viděl. Já jsem, jeden čas mě hrozně bavil, jakoby jeden ten Slovák, upřímně řečeno nepamatuju se, jak se jmenuje. Ale určitě ho taky párkrát viděl. On natáčí nejenom jakoby airsoft, ale on se snaží dělat asi všechno. Yes, sir. Takže jo, občas se na něco podívám, no. But that doesn't mean you were in the right. You can't throw a lord out of the tavern in his own town. Understand? Yes. I was just... What? Speak up! Don't worry, I won't bite your head off. It's just that when you said those things in the arena, sir, I was... Hele, ty Racku, vole, teda Racku, vole, smrade, ptáčku. To se tady všichni jmenují podle nějakých, vole, nějakých ptáků. Nebo prostě ptáček, Racek, vole, a tak dále. Hele, jako nemám samozřejmě žádnou střelu, ale jako ty předešlý dva streamy jakoby nebyly takový problémový, takže nevím, buď jsem něco asi nastavil, co jsem nastavit neměl, nebo nevím, v čem je problém. Každopádně, hele, to dneska nevidím na tak dlouho, já to zkusím do zítřka nějak zprovoznit do původního stavu. No a prostě bychom si to dali zítra, no. Já tady s tím týdítem doběhnu aspoň tam, kam máme doběhnout do toho lesa. A asi to vypnu, no. As I said, I have hunted before, but it wasn't... Chasing bunnies with a pitchfork isn't hunting. Možná problém s připojením, tyhle, protože poslední pár dní, jako že mám od Vodafonu, docela jim to blbne, tak třeba dneska mají nějaký problém o připojení, fakt nevím. Ale i mi lítají FPSka, takže asi to nebude úplně připojením, no. Listen, I wanted to ask you about Scarlet. I don't know if... that is, sir, I don't know if that's a suitable topic of conversation for the hunt. We're not hunting yet. I'd like to hear about it at last from someone who was actually there. The Cumans attacked Scalets and, anyone who didn't flee. No, kdo neutekl, umřel, no. Podrobnosti, kamo, chce podrobnosti, ty vole.
No, not at all, sir. No, tak jsem rebel, no a co? No, ty vole, někdo musí být ten rebel. It's hard for me to talk about. I see. So I'll have to get you drunk first. Not sure even that would work. We'll have to find out, won't we? There's a nice little place just north of here. We'll camp there and you can tell Ale me all jako about it. reálně, vole, jako já třeba bydlím v Karlovarském kraji. And don't dilly-dally. A opět tady ty kopce mi připomínají Karlovarský kraj, protože prostě jakoby tam je to hodně kopcovitý tady, že jo, takže prostě když jedeš, jo, dobrý, oni to skipli naštěstí, ty vole, protože čím to na to jde, čím kam až jedem, ty vole. Tak šup, načítej. Tak. Tady jsme v kempu. On jak má ty dva čokly, ne? Hejzl, ty vole. To je hustý. Tady kámo jsou taky vyhublí, ale nakrm je. Slyšíš? Nakrm je. Chudáci. Co to může být za rasu, ty vole? Přines ptáčkové víno a slaninu. Tak to ještě uděláme. Ale já se omlouvám, já to dneska fakt asi budu muset normálně jakoby... Slanina, víno. Skipnout, protože prostě jakoby ty lagy, já nevím, co ty FPS-ka mi dneska lítají, tyva. Zkusím to nějak dát dokupy do zítřka. A pustíme si to zítra, hele. Tak, tady to máš, tady to máš. So, are you enjoying being on the hunt? I am, although we haven't actually hunted anything yet. That doesn't matter. Hunting is a diversion. The main thing is to get out of Rattay for a while. Listening to Hanush's lectures all day long would drive anyone mad. How come Hanush looks after Si you ještě anyway? pokecáme. For a start, he doesn't look after me. I'm not an infant blacksmith's boy. Hanush is just managing my property until I'm an adult. When will that happen? What are you implying? Nothing. I didn't mean it like that. I meant that you seem quite adult to me already, sir. Well, it's hard to say. Before he died, my father appointed a council of nobles to decide the matter. Only they can't be bothered travelling halfway across the country just to assess the claim of some stripling. Under normal circumstances, it wouldn't be necessary. The king would decide on my adulthood. Only... The king is gone. Ne, král není hlavně, ne, ty vole. Václav ještě není králem. What are we going to hunt? Humans. No jo, to určitě, ty vole. Humans? But You should see your face! I got you there. We'll see what we can get. But I'd like to bag a boar. One, at least. And a few hares, too, eh? But what about you? Before I couldn't get a word out of you, now your tongue's loosened. So, tell me about Skalitz. I heard Sigismund had 100 banners there. No, tak mu to řeknem. I didn't have time to count them. Tak to máme z krku. Both of my parents were killed in Skalitz, right in front of my eyes. The Cumans slaughtered my friends and neighbours, and it was a miracle I got away. I don't know what else I can add. I'm sorry about that. But tell me, I heard in the tavern... What, that Sigismund flew down on a dragon? That the Cumans have horns and hooves? A kopyta. Sorry, my lord, but for me, Skalitz isn't a tale of adventure to share over a tankard of ale. All right. I understand.
Well, never mind. Anyway, it's too late to go anywhere today. But tomorrow we set off at first light. Got it? Yes, sir. Tak, hele, omlouvám se, vypnu to, zkusím to do zítřka nějak jakoby dát dokupy, aby jsme zase jeli normálně. Tak hezkou zbytek neděli a zítra se uvidíme. Čau, čau.